vole, já bych vás škudil, ty vole. Já bych, ty vole, vás chtěl rozkuchat úplně, ty vole. Vykuchat, ty vole. No. To je tohle vaše práce, jenom buzerovat, ty vole, a vyvíjet celý, pokud ty vole, normálních lidí by jsem úplně normální, jdu na vás, jděte jděte tu mě milujou lidi, protože vole, já jim aspoň dávám kulturu nějakou. Dáváte co? Pokud ty berete nám naše prachy, vy já vám řeknu, co teda bude následovat. Tady jste provedl nějaký protiprávní jednání proti vyhlášce města Prahy. Polepil jste tady nějaký sloupy, z toho důvodu jste přistoupili k tomu, proč jste řekl, že už jste za podobné jednání byl postižen. Bude přistoupeno k odnětí věci, to znamená, ty věci vám odejmeme, dáme vám to potvrzení, přestupek zpracujeme, sepíšeme to, postaneme to na městskou část Praha 7, kde se vás pozvou a dořeší to s vámi. Klidně, všechno. Ale rozhodně si mě netočte. Ještě jednou po mně hodíte něco, tak vás tady omezím tvář, a použiju donucovací prostředky, ano. Ještě jednou po mně něco hodíte.